To je pěkně nebezpečný tohleto. Točí tamhle cukne, vidíš tady. Už jsem měl nahlas, jaký mu zaměřit. Asi neměl bych ho smáknout, třeba zkusit ten. To nepůjde tam prostě, tam je. Nebude to takhle nahlas. Tam ono to má asi nějakou překážku, tak se vždycky otevře, si myslí třeba, že tam je nějaký člověk. Na tačím minutu to necháme.